Krásný den, přátelé. Chtěli byste knihu, která pro vás bude každodenní inspirací v tom, jaké principy pro sebe uplatňovat, když se jedná o zdravou stravu a vůbec zdravý způsob života. Jste na cestě péče o sebe sama, učíte se to a chcete pomocníka, který vám shrne základní přehledy o tom vlastně, co jíst, kdy jíst a jak jíst a jak jíst a nabídne vám i spoustu receptů a tipů, jak to prakticky udělat, i když nechcete trávit v kuchyni příliš mnoho času. Takže přesně z toho důvodu jsem pro vás napsala tuto knihu, kterou si můžete objednat nyní tady na HitHitu a je jak v tištěné, tak v elektronické verzi. Čeká tam na vás spoustu receptů konkrétních, velmi jednoduchých, ale zdravých. Naučíte se hlavně, jak si to jídlo skládat a jak vůbec jíst zdravě, respektive tak, aby to bylo pro naše tělo prospěšné. Je napsaná velmi čtivou formou a obsahuje takové ty základní otázky, ale chci jíst zdravě, ale nechci vařit. Maximálně jedenkrát, dvakrát týdně odpovím. Jsou tam tipy ohledně skladování potravin, co si vůbec vybírat, jak jíst během ročního období. A pokud chcete ze sebou něco dělat a jste zvědaví, tak mi přispějte tady na HitHit na první vydání této knížky. Dole máte ještě spoustu dalších informací, co všechno tam přesně najdete. Já se na vás budu moc těšit a doufám, že se vám kniha bude líbit a že uděláte chytrý nákup. Takže vám moc děkuji, zdravím vás zatím, ahoj a zbytek zase někdy příště.